So we have been doing lots of metta, and yesterday we did karuna, compassion, and the day before we did the mudita, the joy. So therefore, what is left now is the fourth Brahma Vihara, divine dwelling of upekkha, that is equanimity. Tak my jsme už prošli z těch čtyř Brahma Vihár, překládá se to jako božská dlení, ty tři první, to znamená, dělali jsme praxi meta, pak jsme dělali praxi mudita, praxi na radost, včera jsme dělali praxi karuna na soucit a teď zbývá poslední Brahma Vihára a to je upekkha, vyrovnanost. So upekkha is a kind of a evenly balanced mind, a mind that is even, meaning that it's actually calmness, peacefulness, calmness. It's not disturbed, not easily disturbed. Tak upekkha vyrovnanost je představuje mysl, která je vlastně vyrovnaná a je v klidu, v míru, není možné ji lehce narušit, vyrušit. So every day, in everyday life, you are mindful, you do things mindfully, a bit slowly, mindfully. You have some upekkha there, some calmness, equanimity there. Můžete si to představit třeba při praxi všímavosti u každodenních činností, když všímavě děláte ty běžné činnosti, tak s určitou mírou zpomalení, tak v tom je upekkha vyrovnanost. And when you meditate, you got lots of upekkha also, because there's also some calmness, peacefulness, and this is the equanimity factor, no? Being there, so it gives you the calm peace. It's brought about also by the upekkha. Při vaší meditaci, tím, že se ta mysl sklidní, je tam klid, tak klid a mír, tak je tam zároveň i hodně té vyrovnanosti. But I think very, very useful function of upekkha is that in everyday life and even in retreats, we get easily upset in the course of the day. So many little things can upset us. Tak ta vyrovnanost se velmi hodí do toho běžného života, kdy v průběhu dne nás spoustu drobných věcí může takzvaně rozrušit, rozhodit, naštvat a pak je dobrá praxe upekkha. It disturbs our mental equipoise, in other words, equipoise, our mental equipoise balance, and we make it flustered, ruffled, or get annoyed, angry, or get agitated, confused, or worried and anxious, and so on. Jo, ta hladina vyrovnanosti se z nějakého důvodu může rozhodit a my jsme potom lehce, frustrovaní, podráždění, naštvaní, úzkostliví. So it's really a very important mental factor, very useful. In fact, all these four factors in the Brahma Viharas, they all got very important role. That's why the Buddha singled them out from all the other factors and put them together as a divine, sublime dwellings. Tak je to ta vyrovnanost je velmi důležitý, významný a podstatný faktor mentální. A vlastně i ty tři další Brahma Viháry, soucit, radost, láska, Buddha vypíchl mezi ostatními prospěšnými mentálními kvalitami jako ty nejdůležitější, které je nějakým způsobem potřeba kultivovat více a rozvíjet. If our upekkha is strong, equanimity, then we won't get so easily upset. Something happened, but we remain calm.
and we still got metta, goodwill and all that. Upeka je silná, silná vyrovnanost. To znamená, že když tu upeku máme, tak nás tak snadno nic nerozhodí a jsme schopni i v nějaké náročnější situaci, stresové situaci si ji zachovat a praktikovat soucit a lásku. Once anger arises, then is a problem, because anger is painful. It causes our mind to have mental turmoil, turbulence, and also is destructive, destructive. Tak když vzniká, když se objevuje hněv, tak vlastně je to velmi bolestivé pro tu mysl. Vzniká mentální bolest a ten hněv je samozřejmě naruší tu vyrovnanost a je destruktivní. Of course, destroy peace of mind and also can destroy relationships especially. Tak, ten hněv naruší jednak klid mysli a pak narušuje vztahy. Okay then, to do this upekkha practice, I will be repeating certain phrases, as you have seen on the wall up there, I put up all those phrases. I'll be repeating those phrases for us to reflect upon. Takže já při této praxi budu opakovat zase určité věty a my nad nimi budeme kontemplovat. Ty věty jsou zase někde napsané venku na chodbě, takže jste si je už možná přečetli. Is the whole idea is that we are going to implant in our mind, mind and brain, this quality of upekkha, so that we will then remember to apply it in our everyday life. Takže celá podstata této praxe je, že jakoby se teď budeme snažit nějak více vědomě zasadit do té mysli ten faktor té vyrovnanosti a aby se tam uhnízdil v té mysli a my jsme ho potom mohli aplikovat a používat dovedně v běžném životě. Which will stand us in good state, because it's very helpful. On ten mentální faktor vyrovnanosti udržuje tu mysl v dobrém stavu. So we are mindful. You know, we are seated here on our meditation seat. Tak jsme všímaví, jsme si vědomi toho, že sedíme na svých meditačních poduškách. For the body and mind that are present. Jsme tu přítomní se svým tělem a myslí. Calm, peaceful, easy, relaxed. Tak jsme v klidu, v míru, uvolnění. So we begin by mentally repeating the Pali word upekkha, upekkha, equanimity, equanimity. Tak budeme si teď v mysli opakovat nejdřív ten pálíský výraz upekkha, upekkha a pak si budeme říkat český význam vyrovnanost, vyrovnanost. Spelling is U-P-E, K-K-H, long A, upekkha. Tak píše se to slovo U-P-E-2-K-H a dlouhé A, upekkha. May I be calm, peaceful, and equanimous. Kej jsem v klidu,
v míru a vyrovnaný. Calm, peaceful, equanimous. Kéž jsem v klidu, v míru a vyrovnaný. Upeka, upeka, equanimity, equanimity. Upeka, upeka, vyrovnanost, vyrovnanost. Calm, peaceful, easy, relax, cool, serene, tranquil. So these are the states of mind we want to cultivate. Chceme kultivovat následující stavy mysli, klid, mír, pokoj, vyrovnanost, uvolněnost. When I think of these words, when I reflect on these words, I can already feel its effect. Relax, calm, cool, equanimous, serene, tranquil. A když reflektuji význam slov jako klid, mír, uvolněnost, tak můžu cítit v sobě, na sobě jejich dopad, jejich efekt. Upeka, upeka, equanimity, equanimity. Upeka, upeka, vyrovnanost, vyrovnanost. May I be equanimous at the appropriate time? Kéž the right time. V pravou chvíli, kéž jsem vyrovnaný. Oh, may I remember to be equanimous at the appropriate time? Kéž si pamatuju a zůstanu vyrovnaný v pravou chvíli. So the appropriate time is at a time when we are liable to be upset. When something happens that can upset us, somebody did something or said something or some situation is very disturbing, stressful, upsetting. So at such a time or situation when we usually, become upset, liable to become upset. So at such a time, may we remember to practice equanimity, to apply this factor, and remain equanimous, composed, and undisturbed, calm, steady. Tak kéž jsem v situaci, té situaci, která by mohla nějakým způsobem narušit klid mé mysli, rozčílit mě, vyrušit, naštvat. Kéž v takové situaci moje mysl zůstane stabilní, klidná a v míru, kéž mám dostatek vyrovnanosti, kéž jsem vyrovnaný. And if we forgot and already we are upset, disturbed,
then may we realize, notice the disturbed mind, upset mind, agitated mind, angry mind, worried mind, so on. And then with the mindfulness, we try to let go of that state and cultivate equanimity, becoming composed, calm, peaceful. A pokud se naše mysl rozruší, pokud se v ní objeví hněv, naštvanost, obavy, kéž si toho všimneme a nahradíme tyto neprospěšné stavy vyrovnaností, kéž jsme schopni rozvíjet a kultivovat vyrovnanost. Then we respond to the situation with a calm and wiser mind. So skillful, skillful calm. Kéž jsme schopni dovedně reagovat na takovou situaci s klidem, mírem a vyrovnaností. Yeah, I be equanimous at the appropriate times. Times when we need to be equanimous. Jsem schopen být vyrovnaný v situacích, kdy je to potřeba. Upeka, equanimity. Upeka, vyrovnanost. May I be equanimous towards the ups and downs of life? There are these eight worldly conditions in life called gain and loss is pain and pleasure or happiness and suffering, praise and blame, fame and disrepute. So when we meet these eight worldly conditions, may we be able to be equanimous. V buddhistickém učení existuje takzvaných 8 světských vztahů, například jako ztráta a výhra, bolest a potěšení a tak dále. Když jsme schopni v těchto takzvaných 8 světských stavech si zachovat klid, mír a vyrovnanost. So gain and loss. Sometimes we gain, sometimes we lose. Sometimes we succeed, and sometimes we fail. And there are many types of losses, of course. Some are very terrible losses. Some may be smaller losses. And of course, all types of gains or successes. Takže první dva ty světské stavy se nazývají ztráta a zisk nebo ztráta a výhra. Existují jak malé ztráty, tak i velké ztráty, nelehké ztráty, když jsme schopni v takových situacích si zachovat vyrovnanost. When we have the gain, success, normally we are happy, we are joyful. So that is fine. After all, it's something pleasant, desirable.
But we must also remember that it can change. We can lose it or other undesirable things can happen to us. So that when there's change, we won't be so upset. When we remind ourselves that these things are impermanent, subject to change, we won't be so attached, and we can maintain our composure when they pass away. Když máme úspěch, když se nám takzvaně daří, když je to období zisku neboli výhry, tak jsme šťastní, ale měli bychom pamatovat na to, že takový stav netrvá dlouho, že přijde změna a tou změnou může být nějaká bolestivá ztráta, větší nebo menší. A je třeba na to nezapomínat a i ve chvíli té změny, kdy jsme konfrontováni s tou ztrátou, se snažit zachovat si co největší klid a vyrovnanost. When we have losses, usually it's very painful and we can have sorrow, sadness, depression. But reflecting on the Dhamma and accepting that life is such, then we can also become more equanimous because of the wisdom, understanding. Tak když přijde moment ztráty, který sebou přináší hodně bolest, může přinášet spoustu bolesti, smutku a deprese, tak je třeba se rozpomenout na to, že máme Dhammu a přijmout tu ztrátu, čelit té ztrátě s vyrovnaností. When we have pleasure, happiness, of course we are happy, but we also must realize they are subject to change. And when they change and we have disappointment, sadness, sorrow, all that, then at that time we know that we need to have equanimity. So with the wisdom we can let go of the sorrows and be more equanimous, accepting. And from equanimity we can also recover our happy and joyful attitude towards life. Tak a potom, když prožíváme radost a potěšení, tak víme, že tyto stavy netrvají dlouho, že jsou objektem, předmětem změny a že po nich může přijít právě to období smutku, zklamání. Na takovou situaci se učíme reagovat s moudrostí a právě na základě ta moudrost nám pomůže přijmout tu ztrátu s větší vyrovnaností. When we are praised, we are happy, but we also must remember we are not always praised. We must not become conceited or swollen-headed. We are still humble. And then when we are blamed, usually we get upset, defensive. So we should remain calm, equanimous, and respond wisely, skillfully towards criticism, blame. Tak, když přijde ten třetí světský stav, který se nazývá chválou, tak jsme většinou šťastní, ale nemělo by to vést k nějaké přílišné píše nebo k velkému sebevědomí, protože opět tento stav se může změnit a můžeme čelit kritice, haně. A to pak v nás vyvolá nějaké pocity naštvanosti nebo zklamání. A tady je potřeba opět reagovat
dovedně na základě moudrosti a vyrovnanosti. When we have fame, the popularity, then we might feel good about that, but we also know that fame also can be a burden. And in other words, we are not so attached. And sometimes if there's a loss of fame, we might feel sad that we have lost this fame or popularity. Then we know we should not be attached to it, and we should have equanimity. Because when you reflect on the Dhamma, there is nothing to be attached to. It's all anicca, dukkha, anatta. Then impermanent suffering, non-suffering is easy to apply, or easier to apply the equanimity. But having said that, I think we don't have this. We are not in the league of celebrities, famous people. So probably it's not a big problem here. Who knows? Tak když zažíváme ten pátý světský stav, který se nazývá slávou, tak se možná cítíme populární a dělá nám to dobře, ale víme, že každá sláva jednou pomine, a proto je třeba opět pěstovat nepřipoutanost k tomuto stavu té popularity a slávy. Je třeba reflektovat Dhammu ve svém životě a uvědomit si, že jsme jenom pět agregátů a že všechno je pomíjivé, neuspokojivé a bez já. So these are the eight worldly conditions, in Pali, loka, dhammas. Loka is a world, dhamma is the condition, worldly conditions. They are also called the eight worldly winds, because they are like the winds that blow, hot and cold and so on. So we also have to practice this wisdom, equanimity in our response to these changes in the worldly winds or conditions. Tak tohle bylo takzvaných, v buddhistické terminologii se říká osm světských stavů, a my, když jsme konfrontováni s těmito stavy, dostáváme se do nich během života, tak opět je třeba praktikovat, rozpomenout se na Dhammu a praktikovat moudrost a vyrovnanost, reagovat na tyto stavy s moudrostí a vyrovnaností. Ještě jsem zapomněla říct, že se těmto osmi světským stavům někdy říká osm světských větrů. Upeka, upeka, equanimity, equanimity. Upeka, upeka a vyrovnanost, vyrovnanost. May I be equanimous towards the rise and fall of phenomena, things. Because things arise and pass away, they change. They change, things change, conditions, situations change, people change. So may I be equanimous towards all these changes or the rise and fall of phenomena or things. Tak když zůstávám vyrovnaný v situacích, kde dochází k vznikání a zanikání jevů, podmínky se mění, situace se mění, lidé se mění, když jsem vůči všem těmto změnám a proměnám, když jsem schopen zachovat v těchto situacích vyrovnanost. So in our meditation, we also see the rise and fall of phenomena, all the various sensations, they come and they go, rise,
pass away. So may we also be equanimous towards all these changes and arising and passing away of the bodily and mental phenomena in our meditation. V naší meditaci také pozorujeme neustálé vznikání a zanikání jevů. Pozorujeme vznikání a zanikání tělesných počitků, kéž jsem vyrovnaný ve vztahu vznikání a zanikání mentálních a tělesných faktorů. Upeka, upeka, equanimity, equanimity. Upeka, upeka, vyrovnanost, vyrovnanost. May I be at peace with myself, with others, and with the world. Kéž jsem v míru sám se sebou, s ostatními a se světem. So at peace with myself, this means that we can accept ourselves as we are, as we say, warts and all, meaning we accept both our, of course, goodness and also our imperfections or shortcomings. Být v míru sám se sebou znamená, že se přijímáme takovými, jakými jsme, i se všemi svými nedokonalostmi a nedostatky. There's a saying that though we are not perfect, but parts of us are excellent. Je takové řečení, kde se říká, i když nejsme perfektní, dokonalí, tak jedna část nás je skvělá, dokonalá. Furthermore, we are still trainees. We call ourselves trainees in Pali Sikha. We are under training. And we are a work in progress. So we are still like a sculptor. We are making the sculpture of the face, the body, the statue, and we are sculpting the face we want, a beautiful shape or type of features we want to shape, cut, carve, sculpt. So slowly we are chipping away a bit of this and that, creating a beautiful beautiful mind, beautiful heart. Tak jsme stále v tréninku, jsme na cestě, nejsme dokonalí, ale pracujeme na tom, učíme se, vyvíjíme se, jsme takovými sochaři naší mysli, tvoříme krásné dílo postupně, pomalu. Ten výtvor má zatím jenom třeba obličej a není ještě celý hotový, ale jednou z něho bude nádherná socha, krásná mysl. I believe there is much goodness in us. We have lots of good qualities. We continue to strengthen those good qualities. And those not so good qualities or those shortcomings, imperfections. We are working on them. As I said, it takes time, and we are still working on it. Tak věřím, we will improve, it will get better. Že máme svoje nádherné, krásné vlastnosti, kvality. A i když máme každý z nás několik nedostatků, nějaké nedostatky, tak na nich pracujeme, zlepšujeme se. We ought also to be kind and gentle with ourselves. Takže snažíme se být laskaví a jemní sami k sobě. So be at peace with oneself and then to be at peace with others. Kéž jsme v míru sami se sebou a v míru s ostatními.
We don't want to fight with others, quarrel with others, or argue with others. Conflicts. Nechceme se s ostatními hádat a mít konflikty. So if we have to communicate, we always try to do so calmly, skillfully, wisely, with a good intention. Když komunikujeme, snažíme se komunikovat s dobrým záměrem, v klidu, v míru a vyrovnaně. Sometimes, or a lot of times, suffering arises because we want to change others. We want them to change. Which, of course, we reckon is for their own good to change. Někdy ale vzniká spoustu bolestí na základě a utrpení na základě toho, že se snažíme s dobrým záměrem změnit ostatní. When they can't change, we get upset, disappointed and unhappy. A když ty druhé nemůžeme změnit, tak reagujeme na to zklamáním. Or angry. Nebo zlobou. But ultimately, no one can change another. We can try to advise and influence, but it's up to the other person to take the advice and to make the effort to change. And if the other person would not do it, then it's not within our power to make somebody do what they would not want to do. Není v našich silách, není v silách člověka změnit druhého člověka. Ta změna je na každém z nás a každý musí pracovat sám na své změně. Můžeme ostatním pomoci radou nebo nějakou konzultací, ale nemůžeme se snažit ostatní měnit. Of course, if one is a parent, one can sort of the give her some kind of the penalties to the child in a harmless, I mean non-violent way, of course, but still it has to be done calmly, with equanimity. Tak když jsme v roli rodičů a musíme někdy potrestat své děti, tak bychom měli v takové situaci reagovat s klidem a vyrovnaností, ne agresivně. So if we cannot succeed in getting another person to change, we have to be equanimous, because we realize that actually what's more important is that we take care of our own mind. Because the moment we are upset, we are already lost our practice to keep the mind composed, steady. Pokud se druzí, naši třeba blízcí nejsou schopni změnit, nebo my víme, že je nemůžeme změnit, tak se snažíme zůstat vyrovnaní a uvědomit si, že na prvním místě je naše mysl, že v takové situaci to nejlepší, co můžeme udělat, je starat se o naši mysl a zůstat tak, aby naše mysl zůstala v klidu a vyrovnaná. So if we cannot change another person, so be it. We are still at peace because we take care of our mind. Because we realize that ultimately that person got to change himself or herself. We can't do it for them. Takže si uvědomíme, že nejdůležitější je zůstat v klidu a v míru, postarat se o svoji mysl, protože každý ve finále musí pracovat sám na své změně. So more important is our inner peace and stability and composure. Důležitější v takových situacích je naše stabilita a vnitřní klid a mír. And
to be at peace with the world. The world is far from perfect. A lot of injustice, inequalities, and because of greed, hatred, delusion. So, well, there are many good people, but there are also the bad people or people influenced by greed, hatred, and delusion who are holding powers. So the world is such, no? We just do what we can to contribute to a better world, but we cannot change the whole world. We just do our bit, whatever we can, and be at peace with the world as such, because that's the nature of greed, hate, delusion. So long as there is this things, this mental factors conditioning people's minds, so they will act from that space. We can only try to be a positive influence by setting a good example ourselves and spreading the message. Takže být v míru se světem znamená si uvědomit, že svět řídí chtivost, zloba a nevědomost, že svět je nedokonalý a nespravedlivý, že na světě je spousta dobrých lidí, ale také špatných lidí, kteří jsou bohužel u moci a mají často rozhodovací pravomoci. A my jediné, co můžeme udělat, přispět s tím nejlepším z nás k tomu dobrému, ale nesnažit se ten svět změnit, protože dokud bude svět řídit chtivost, nevědomost a zloba, tak není možné ten svět změnit. And also we know that the only real final solution is for one to exit from samsara and attain nibbana, not coming back again. Solution is to exit from samsara, attain nibbana, so not to come back again. A víme, že jediným řešením pro nás, jediným správným řešením je vystoupit ze samsáry a dostat se do nibbany. Something which everyone has to do if they want to make an end of this samsaric rebirth process. To je jediné řešení, pokud chceme ukončit cyklus věčného koloběhu zrozování a smrti. So may I be at peace while we are still here? May I be at peace with myself, with others and with the world? Kéž jsem v míru sám se sebou, s ostatními a se světem. Upeka, upeka, equanimity, equanimity. Upeka, upeka, vyrovnanost, vyrovnanost. All beings are owners of their karma. Všechny bytosti jsou nositeli, majiteli své kamy. They are heirs of their karma. Jsou dědictvím své kamy. Are related to they are born of their karma. Jsou zrozeni ze své kamy. They are related to their karma. Jsou spojeni se svojí kamou. They have their karma as their resort or refuge. Mají svoji kamu jako své útočiště. And whatever good they do, whatever they do, whether good or bad, they will receive the results accordingly. Good leading to good results and bad leading to painful results. Ať dělají dobré nebo špatné, tak vždy budou konfrontováni s výsledky svého činění. So this means that people have to take responsibility for their life, for their happiness. To znamená,
že každý z nás musí vzít zodpovědnost za svůj život, za své štěstí. We can be compassionate, we can do what we can for others, but they cannot be responsible for their life and for their happiness. They also got to do the necessary, the right attitudes and all that. Otherwise, they also can never be happy, no matter how much they have or what people do for them, because in the end, it's a question of attitude, right attitudes to be happy. Takže můžeme být soucitními s ostatními, můžeme soucítit a pomáhat jim, ale nemůžeme za ně žít jejich životy. Každý je zodpovědný za svůj život, za své štěstí. So all beings are owners of their karma. They have to take responsibilities for their life. And they got to bear the consequences accordingly, be they good or bad. Takže všechny bytosti jsou nositeli své kamy a jsou zodpovědní za své činy a ponesou následky svých činů. We are sad, no, when we see somebody suffering because of their unskillful actions, but we also have to and cultivate some equanimity, because what can we do? Such is the law of karma. You make your bed and you lie on the bed which you made. Jak si usteleme, tak si lehneme. Každý je konfrontován ve výsledku s výsledky svého činění. Upeka, upeka, equanimity, equanimity. Upeka, upeka, vyrovnanost, vyrovnanost. May we walk evenly over the uneven. Kéž kráčíme vyrovnaně po nerovném povrchu. Comes from the Pali. We same uneven path, same evenly. Kacanti, to walk evenly over an uneven path. Tak to bylo trochu pálí. Já si ty jednotlivá slova nepamatuju. Takže kráčet vyrovnaně po nerovné stezce. So the path is uneven. It goes up and down. Up the mountain, down the valley. Sometimes very steep. Sometimes it's level. Sometimes you come across beautiful scenery, sometimes the scenery is not so great. Takže cesta nikdy není rovná, nevede rovně, většinou stoupá do hor, potom zase klesá do údolí, obklopují krásné scenérie. There are so many twists and turns. Sometimes can be a long and winding road. A tak je na té cestě většinou hodně zatáček a výmolů. So then we have to walk steadily, evenly, without losing our balance. A pak je třeba kráčet vyrovnaně, bez ztráty vyrovnanosti. Whenever we lose our balance, then we have to steady ourselves or pick up ourselves again, brush off the dirt and walk on. A když ztratíme vyrovnanost, tak je třeba vstát a oprášit se a najít zase ten správný směr. So upeka is a steady mind that can respond wisely to all the challenges in life. Tak upeka je stabilní mysl, která je schopná dovedeně reagovat na všechny výzvy života. As we are equanimous, composed, calm, then we can respond wisely from a calm, composed mind. Když jsme vyrovnaní a máme klidnou mysl, jsme schopni reagovat dovedně, moudře, vyrovnaně, v klidu. Upeka, upeka, equanimity, equanimity. Upeka, upeka, vyrovnanost, vyrovnanost. May I be calm, peaceful, equanimous.
Kéž jsem v klidu, v míru, vyrovnaný. This being cooler, relax, gain calm, peaceful, serene, tranquil. Uvolněný, míru milovný. May I be equanimous towards the ups and downs of 8 worldly conditions. Kéž jsem vyrovnaný k stále měnícím se životním podmínkám, k těm 8 světským stavům. May I be equanimous towards the rise and fall of phenomena. Kéž jsem vyrovnaný k vystávání a zanikání jevů. May I be at peace with myself, with others and the world. Kéž jsem v míru sám se sebou, s ostatními a se světem. May I realize or remember all beings are owners of their karma. And they have to take the responsibility and bear the consequences, good or bad. Kéž se uvědomím, že všechny bytosti jsou nositeli, majiteli své kamy a musí nést následky své kamy. May I walk evenly over the uneven. Kéž kráčím vyrovnaně po nerovné stezce. Upeka, upeka. Upeka, upeka. Equanimity. Vyrovnanost, vyrovnanost. Very important, and wonderful and very helpful mental factor that we need along our spiritual path. Takže vyrovnanost je důležitý, podstatný mentální faktor, který potřebujeme ve svém životě. So we can sit for a few more minutes, being mindful, peaceful. And if you like, you can repeat the word, upekkha or equanimity, as you are mindful. Zbylo nám pár posledních minut na praxi upekkha. Tak to můžete vyzkoušet. Yeah.